Přemýšleli jste někdy o tom, kde končí známý vesmír? Abychom na to dokázali odpovědět, musíme se vydat na cestu prostorem i časem, na níž objevíme skrytou podobu kosmu. Ve zcela novém audiovizuálním dobrodružství spatříte vesmír tak, jak jste jej dosud nikdy neviděli. A i když bude vypadat neuvěřitelně, půjde o obraz vesmíru vykreslený na základě nejnovějších vědeckých poznatků. Budeme putovat daleko za hranice sluneční soustavy i naší galaxie. Propleteme se s pletitou strukturou kosmické pavučiny, abychom se dostali až na konec vesmíru.